Je tady magazín U nás v kraji. Vítejte u jeho sledování. Pojďte se podívat, co v něm tentokrát uvidíte. V roce 2024 investuje kraj do dopravní infrastruktury celkem 2,6 miliardy korun. Oprava Rudolfovské ulice v Českých Budějovicích začne ještě letos. Dohodlo se na tom město s krajem. A v Jihočeském muzeu je opět k vidění velikonoční výstava. Organizátoři tentokrát vsadili hlavně na dobové hry. Více než 2,5 miliardy korun investuje jen v letošním roce Jihočeský kraj do modernizace a výstavby silnic a mostů. Právě dopravní infrastruktura je pro současné vedení kraje hlavní prioritou. V roce 2024 půjde o celkem 60 dopravních akcí u silnic druhých a třetích tříd. Pracovat se bude na 16 mostech, 16 rekonstrukcích silnic a křižovatek a opraveno nebo modernizováno bude 28 silničních úseků v celkové délce 60 kilometrů. Ty investice do těch dopravních staveb se dají rozdělit do více částí. Jednak jsou to opravy, jsou to takové ty pásmové opravy, kdy měníme asfaltové povrchy v těch úsecích, kde jsou špatné. A potom jsou to opravy mostů, protože Jihočeský kraj má velké množství mostů. Do všeho investujeme skutečně stovky milionů korun. A potom je druhá část, kde vlastně stavíme nové stavby, to znamená, stavíme obchvaty kolem jihočeských měst a obcí, dotahujeme tu jejich přípravu. Modernizaci dopravní infrastruktury kraj provádí v úzké spolupráci s ředitelstvím silnic a dálnic nebo se správou železnic tak, aby uzavírky anebo výluky trápily řidiče co nejméně. V tak rozsáhlém počtu dopravních akcí se jim ale nedá úplně vyhnout. V téhle té chvíli probíhá třeba stavba nového mostu v Týně nad Vltavou, která bude letos dokončena. Probíhá stavba obchvatu Žáru na silnici vlastně z Českých Budějovic na Nové Hrady. Budeme co nejdříve zahajovat obchvat Kaplice, kde už máme vlastně vysoutěženého dodavatele. Těch staveb je opravdu velké množství a co je důležité, daří se nám ve spolupráci s RSD i dotahovat a připravovat stavby, které jsou na silnicích první třídy, takže jak jsem Jihočechům slíbil, podařilo se mi domluvit s panem ministrem, že bude realizován ten obchvat Dasn Češňovice na silnici od Písku. Tam už teď RSD posuzuje nabídky, které přišly na tu stavbu a už by se měl vybírat zhotovitel, zahajovat by se mělo co nejdříve. Teď probíhá už výběrové řízení na tu klíčovou stavbu na severní spoj. Takže taky doufáme, že do konce tohoto roku by měla být zahájena. Měl by se stavět rájovský přivaděč k dálnici. Ta stavba by se taky měla zahajovat v letošním roce. Mám pocit, že skutečně po těch letech se v jižních Čechách staví snad nejvíce dopravních staveb v České republice a dělá mi to radost. Pro zkvalitnění dopravy přímo v krajském městě je pak zcela zásadní dostavba dálnice D3. Zhruba 30-kilometrový úsek dálnice, včetně obchvatu Českých Budějovic, chce ředitelství silnic a dálnic otevřít v letošním roce. Celá jihočeská část dálnice D3 by měla být hotová do konce roku 2026. Velmi špatný povrch Rudolfovské třídy v Českých Budějovicích, který řidiče trápí hlavně v úseku od viaduktu směrem na Rudolfov, by se měl opravit ještě v letošním roce. Dohodlo se na tom vedení města s Jihočeským krajem, protože část silnice spravuje město a část kraj. O dlouhodobě špatném stavu jedné z nejvytíženějších ulic ve městě se vedou v Českých Budějovicích debaty řadu let. Vedení města a kraje proto teď přišlo s rozhodnutím, že silnici od viaduktu k okružní opraví ještě letos. Původně se totiž plánovalo, že k opravě povrchu dojde až po rekonstrukci sítí. Jenomže opravovat sítě pod tím znamená, že se na ně skutečně musí připravit projekt, protože ty sítě tam nejsou jen tak, oni se napojují do jednotlivých objektů. Taky ty sítě je složité, že často spravuje vždycky úplně jiný subjekt. Jo? Máte tam rozvody tepla, ty patří teplárně, máte tam rozvody vody a kanalizace, ty spravuje ČEVAK, pak tam máte často elektřinu, tu zaspravuje EGD a vy musíte všechny sladit, aby si vyprojektovali ty svoje věci, získat na to povolení, proto se tyhle ty projekty velmi často dlouho vlečou a pokud politici zvolí tu strategii, že na tom dlouhodobě nepracují a to je to, co já vyčítám minulému vedení, tak pak vlastně přijdete k rozmlácenému povrchu, řeknete, my bychom to potřebovali opravit a někdo vám řekne, no tak až uděláme ty sítě, jenomže připravit projekt na ty sítě někdy opravdu znamená ještě tam roky, třeba 4-5 let jezdit po tom rozmláceném povrchu, což mi teda přijde velmi nefér ke všem Budějčákům a lidem, kteří tady používají ty auta. Takže my jsme se tady rozhodli, že zvolíme variantu, že opravíme ten povrch a budeme v tom úseku od viaduktu dále na tom projektu sítí pracovat, protože oni opravdu některé jsou ve stavu, kdy budou potřebovat změnu, ale znamená to, že tam třeba za 6-7 let prostě šáhneme a budeme muset
muset část jakoby vyměnit, ale přijde mi velmi nefér nechat tu ulici v tomhletom stavu. Jihočeský kraj se tedy do oprav pustí v součinnosti s městem co nejdříve. My jako město máme rekonstrukci Rudolfovské rozdělenou na dvě části. Jedna část je od sadu k nádražní, tam potřebujeme opravit především sítě pod silnicí. To už se projektuje několik let a předpokládáme, že v roce 25 a 26 bude realizace. A vedle toho chceme teď rychle ve spolupráci s krajem, s panem hejtmanem Kubou, zrekonstruovat tu část od nádraží nahoru na Rudolfov, kde městu patří část od nádraží k Hlinské, a tu bychom chtěli zrekonstruovat především kvůli povrchům, protože tam je velmi špatný povrch a nikdo se tím nezabýval. A chtěli bychom to zrealizovat ještě letos, ideálně přes prázdniny. My bychom měli udělat tu část vlastně od odbočky na Hlinsko po křižovatku na Okružní a tu další směrem k dálnici, tu bychom měli provádět v roce 25, protože dálnice se letos na konci roku otevře, takže už vlastně by neměla být ta trasa využívaná vlastně jako návozová. Vedení města a kraje bude chtít práce na rekonstrukci povrchů sladit tak, aby co nejméně omezovali provoz. Termín se proto zatím směřuje hlavně do období letních prázdnin. Blíží se doba Velikonoc. V Jihočeském muzeu tento čas každoročně patří i výstavě spojené s touto tématikou. Tentokrát organizátoři vsadili na dobové hry, kterými se kdysi bavili nejen děti. Výstavu můžete navštívit do 10. dubna. Jihočeské muzeum pořádá velikonoční výstavu každoročně, pokaždé je ale nějak obměněná. Ta letošní je spojená s jarními hrami, kterými se v období Velikonoc bavili nejen tehdejší děti. Máme tu spoustu různých her, kterými se zabývali naši předkové, když už se udělalo teplo, tak jako dnes prostě mohli vyrazit ven. Máme tu čáru, jako zástupce takového hazardu, ale s fazolemi. Máme tu honění káči, točení káčou, máme tu kuličky a taková už pomalu zapomenutá hra například je koulení po hrábích. Některé hry jsou stovky let staré, v případě káčí jde dokonce o celá tisíciletí. Zejména malé návštěvníky, ale možnost vyzkoušet si nějakou z těchto kratochvílí láká i dnes. Výstava ale rozhodně není jenom o hrách. Zajímavá je velmi ta zvykoslovná část. Letos jsme připomněli zvyky z východních Čech, to vidíte za mnou, to je to vodění dáše, což vlastně souvisí s takovým rozloučením se zimou. K vidění tu ale jsou i pomlásky, vajíčka a další zvyky, které přetrvaly až do dnešních dnů. Výstava připomene i pranostiky, které se tradovaly během 6 týdnů před těmito svátky. A od návštěvníků jsou prý ohlasy na výstavu velmi pozitivní. Letos máme z toho velkou radost, podařilo se nám to realizovat vlastně v plné kráse, dostali jsme na to letos krásné prostory a ty hry skutečně to je tady hit, protože děti to moc dneska neznají a máme z toho velkou radost, že si tady hrajou. Výstavu také doprovodí řada přednášek na různá velikonoční témata. Jejich přehled naleznete třeba na webových stránkách Jihočeského muzea. Velikonoční výstavu můžete navštívit až do 10. dubna. Krajský magazín je u konce. Jeho další vydání uvidíte zase příští pátek. Mějte hezký víkend a brzy na viděnou.